Vuk je první zápas v Edenu, první výhra, jak jsi ten zápas užil? Tak to bylo super, to byla paráda. Jsem hlavně rád, že jsem se dostal dostal důvěru trenéra, že jsem dostal do základu a jsem rád, že se nakonec skončilo vítězství a ve super atmosféry a před fanoušcima doma. Kdy jsi to vůbec dozvěděl, že nastoupíš základu, ty jsi nahradil Kubu Petra? No tak dá se říct, že trenér mi už tam stavěl od středy, že mi už naznačoval nějak, že, jakoby, že se mě ptal nejdřív, jestli zkusím to zleva, tak jsme se nějak v spolupráci s Milanem Černým jsme se domluvili, že Milan půjde zleva, že mu to víc jakoby, vyhovuje, tak jsem zůstal na ty pravé a to jsem rád. Jakoby. Jak by si ten zápas hodnotil, jak by si zhodnotil výkon Slavie? Tak jako my jsme chtěli doma potvrdit to vítězství na Slovácku a prostě šli jsme si od první minuty za tým a prostě zvládli jsme to, no jsem rád, že pomohl nám trošku ten šťastný gol, ten první, že to vlastně z dorážky tam Škodiak uklidil krásně a prostě pak se hrálo líp, no. A pak nás na konci trošku zatlačili tím golem, ale pak Laťas to prostě nás zase podržel a jsem rád, že jsme to zvládli. Zažil jsi někdy v kariéře větší ovace, než když jsi dneska střídal? Asi ne, to bylo poprvé. Musím poděkovat fanouškům, byli skvělí dneska, fajn. Doufám, že přijde ještě víc, jsme s Libercem teďka, nevím kde, v víkendu nebo. Takže jsi užil asi vítěznou děkovačku poprvé. Strašně moc jsem si užil, jako fakt. Ne, to v Jablonci jsem to nezažil a hlavně tady to je Praha a hlavně to je Slavia, no. Milane, druhý zápas, druhý gol, navíc ještě asistence, jak jsi spokojený s úvodem sezóny? Tak s úvodem jsem spokojený hodně, protože máme 6 bodů, to je pro nás nejdůležitější a že nám to tam, že ty goly dáváme, jak já, tak i ostatní, tak to je jenom pozitivum. Nutno přiznat, že ten tvůj první gol byl přece jenom trošku šťastný. Tak byl šťastný, protože tam někdo střílel, myslím, že to byl Aldo, ale já jsem viděl, že to letí na mě, tak jsem to jenom tečnul a spadlo to do brány. No. Jak jsi užil atmosféru v Edenu, vítěznou děkovačku? Super. Jako lidi přišlo dost a děkovačka byla fantastická, tak když se vyhraje, tak opravdu výborná. Absolutně nic to neznamená, ale Slavě na prvním místě tabulky, jak si to užíváte? Tak už jsem to říkal, my si užíváme to, že jsme po druhé vyhráli a jestli jsme první nebo nějaký třetí, tak to teďka neřeším, prostě příští kolo budeme chtít taky vyhrát a dáme do toho všechno a snad se nám to bude. Jirko, druhý zápas soutěžní v dresu Slavě, poprvé doma v Edenu, jak jsi ten zápas užil? Jo, tak já jsem nadšený z toho, podle mě jsme vyhráli zaslouženě, fanoušci byli famózní, moc se mi to líbilo, no. Jsem rád, že jsme vyhráli a jen tak dál. Za týden hrajeme v Liberci, respektive doma s Libercem, kde jsi zažil skvělou část kariéry, jak se na ten zápas těšíš? Tak těším se moc, protože jsem tam strávil 3 nebo 3,5 roku, mám tam hodně kamarádů a zažil jsem tam krásné chvilky, ale chci je porazit, to je jasný. Martine, pokud se nepletu, poslední zápas v Edenu si odehrál proti Baníku, dneska to bylo asi o něčem jiném. Tak dneska to bylo s vítězným koncem, no. Myslím, že ten poslední zápas se nám nevyvedl doma. Prohráli jsme, viděli jsme, že nás čeká dneska těžký soupeř a měli jsme tam samozřejmě taky pár okýnek, který mohl Baník využít, ale myslím si, jako, že těch vyložených šancí a takových těch náznaků Brejkovi jsme měli víc a zaslouženě jsme vyhráli. Přiznám se, že jsem ten tvůj gol neviděl, jak bys mi ho popsal? Tak vlastně byl to trestný kop ze strany, s Jiřím jsme si řekli, kam asi by to měl kopnout, no a já jsem tam byl poměrně sám, takže už on mi to tam krásně předložil, takže jsem měl poměrně jednoduchou situaci pak. Jak jsi užil atmosféru při zápase? Musím říct, že byla výborná, nečekal jsem tolik fanoušků, že jsem rád, že přišli v takovém počtu. Doufám, že jsme potěšili tou výhrou, že jsme zatím šli a doufám, že je to pozvánka pro ně na Liberec, že nás budou podporovat takhle jako dneska a bylo to velice důležité, protože jsme slyšeli po celý zápas i v tom momentě, kdy jsme třeba obdrželi branku, takže jsme byli trošku v útlumu, takže super atmosféra, musím říct. A co vítězná děkovačka, ty jsi ten konec užil, dokonce s fanouškům hodil dres, tak... Jo, tak děkovačky jsou vždycky dobrý, tak doufám, že jich bude mít co nejvíc vítězným koncem, aby jsme si to všichni takhle užili.